A my si dáme poločasovou tombolu s Tomášem za chviličku, takže připravte si stupenky a budeme losovat opět pět skvělých cen. Thank you.
62. minuta, stejně jako Vojta Ptáček, tak i Filip Bradáč je při chuti a dává svůj druhý gól. Tak myslím, že jsme to dneska nakopli docela dostatečně, 6 branek v síti Duklu Jižní město.